Bartiko, ty jeden zlobivec. No, přijem sacharidu, k tomu si udělám 5 vajíček. A tu nějaká. Je čtvrtek odpoledne pomalu. Já mám vlastně po ranním tréninku, chvilku jsem usnul, teď tady byl likvidátor, nebo jak se jim říká, skrz tu potopu, která tady byla minulý týden, suma sumárum, jako dostanu hovno, jak jinak, prostě, že jo. No, mám tady trošičku šrám, ale úplná maličkost, ty kloubity jsou horší, trošku mě bolí pravá noha, jak jsme dneska kopali, a jsou to drobnosti, jsou to maličkosti, které nejsou nikterak hrozný. A dneska mě čeká ještě nějaká práce na e-mailu, klient, jeden videohovor, a ještě musím k rodičům pomoct tátovi se stěhováním skříně nebo něco. No, dobrý. Zítra tedy v pátek mě čeká kulturistický trénink, v sobotu zase MMA trénink a pořád takhle dokola a dokola a dokola. No, jdeme jíst. Naplácat do sebe ty sacharidy, je to hnedka všechno lepší a jednodušší. V tomhle je kulturistika prostě ten nejtěžší sport, že jedeš brutálně těžký tréninky a ještě nežereš. MMA má neskutečně brutálně těžký tréninky, ale po nich se můžeš najest většinou. Když nejedeš třeba poslední, před zápasem nějaký poslední fáze, kde potřebuješ zhodit, jinak je to pohoda. No. No a to udělá strašně moc. Takže tak. No, tak soutěže v kulturistice se mi ještě o něco prodražili, kurva. Litr v prdeli, vole, za debilní rychlost, vole, pochcané litomyšly. No ale okej, samozřejmě, stát se stalo, litr zaplatím a jebu na to. Ale samozřejmě je to moje vina, absolutně to přijímám. Prostě jsem si to nepohlídal, jsem hňup. Musím píkat, píče. Ach. Ale vy dvě zlobidla, ale vy dvě zlobidla. Tak, čtvrtek večer, dělají se mi Ameriky, nachystal jsem si lososa. Mám ho tady vlastně na 3 díly, nevím, jestli to vidíte, jeden, druhý, třetí. To je na dnešek, na zejtřek, na pozejtřek. K tomu vždycky 5 vajíček a ještě během dne si dám třeba trošku tuňáka nebo tresku nebo tak. Celkově, že vím, že některý to zajímá, tak jak to mám třeba teďka v MMA přípravě, i když jedu furt kulturistickou i silovou přípravu, mám tam to MMA, tak před soutěží jsem žral kilo masa denně, i přes kilo masa denně, prostě hodně bílkovin, ale minimum sacharidů, žádný tuky prakticky, nebo tuky třeba jenom z toho lososa. Teďka mám teda v MMA přípravě a v silové, v kulturistické přípravě, mám teďka průměrně půl kila masa denně, i necelý, jo, půl kila masa, asi plus minus mezi 400 až 600 gramy masa v tom rozmezí. Vždycky kolem toho půl kila prostě, těch 5 vajíček a hodně sacharidu. Jo, sacharidu mám teď, nebo hodně, no teďka mám kolem 400 sacharidu denně, jo. To zase není zase taková raketa, vzhledem k tomu, jaký mám výdej. Tuky až tak moc neřeším, ale jako tuky tam mám, ať už z mandlí, nebo třeba z toho masa, z těch vajíček, že jo, ze žloutku a tak dál. Ale tuky až tak úplně neřeším, jo, čili těch mám jako denně určitě asi přes 100 gramů, to asi jo. Ale úplně přesně to teda nevím, přiznám se, že teďka v objemu to neřeším. Takže tak. Dělají se mi brambory, až pomalinku budou hotovi, tak hodím na grill lososa, udělám ty vajíčka a budu už dneska odpočívat. Nateklá huba jako už je lepší, to je on trošičku červený. Ty klouby, ty budou pomalu, ale jako hojijou se. Musím zaklepat, že krk je furt, jako, nebo čím dál lepší a lepší, furt ho mám i tu rimu, ale už to není nic, že bych umíral. No a to tedy ke čtvrteční budný dní. Zítra v pátek mě přijde balík s hrou Evil Dead The Game a ještě jedna kniha Artbook Death Stranding. Protože já jsem Death Stranding dohrál, ale chci dohrát ještě jednou PlayStation 5 verzi, tak si to chci celý užít. Ta hra je úchvatná, je výjimečná, hlavně příběhově, Hideo Kojima, že jo. Tak jsem chtěl prostě Artbook podívat se na ty jeho myšlenkový pochody, když tu hru tvořil, protože to bude něco výjimečného. No ale to si tak nějak ukážeme, zdokumentujeme. To asi bude samostatné jako unboxing, ale však uvidíme, co se bude dít dál, já to nějak zdokumentuju a tak dál. No, teď už půjdu odpočívat konečně. Bertík je na hambě, nebo nevím, proč je tam tak schovaný. Asi zlobil. No, máme pátek ráno, nebo už pomalu dopoledne. Ticho, Bobku. Nebo už pomalu dopoledne.
Já jsem teďka dodělal na noťasu nějakou práci, klienty, něco jsem zobnul, měl jsem ovesné vločky, trošku mandly. A teď jsem si dal banán a nachystám se do toho fitka. Jinak jedu vlastně 8. den v kuse, kdy mám kulturistický trénink, MMA trénink, kulturistický trénink a furt tak dokola, 8. den v kuse. Ty klouby už mě až tak moc nebolí, jo, to, že občas dostanu počuní, to mě taky jako až tak moc nebolí, ale co prostě cítím, jsou ty žebra, pravá, levá strana žeber, tak já prostě, jak, že, jak se učím ty údery, vytáčíš celé tělo, tak prostě jak jsem velký, široký, objemný, tak já to nejsem zvyklý, prostě mě bolí pravá i levá strana žeber. A bohužel mě to právě při kulturistickém tréninku nějak omezuje. Což je teď na prd, vzhledem k tomu, že jedu silovej kulturistický trénink, takže třeba když jedu mrtvoli, tak tam právě ty žebra cítím. Takže musím hledat alternativu místo mrtvých tahů, těžký přitahy, těžký vesla, jo, nebo třeba jednoručky, kde se třeba opřu o lavici. Jako, jasně něco najít se dá, bench pressy, ty jsou v pohodě, dřepy ku podivu tam jakž tak zvládám. Cítím to, ale je to snesitelný. Ale nebudem se vymlouvat, že jo, prostě nějak to jde, i když se musí občas tedy hledat nějaké alternativy, tak to jde. Takže nebudeme brečet, plakat, kakat a tak dále. Půjdu teda za chvilku do fitka, no a dneska mi má přijít balík z X-Zone, je pátek 13. a vychází Evil Dead, The Game a ještě jedna knížka. A to asi vyjde samostatně unboxing, který asi vydám jako i hned ten den. Tady tohle video vyjde až buchvíkdy pozdějiš, ale tak to je jedno, že jo, tady u těch vlogů. No a tak dále. Takže jdeme něco dělat. Hop. Hop. Tak bude 11 hodin a fitko jenom pro mě. Tady to je takovej ten výdrž. Tady to je takovej ten dobrý čas, kdy tady většinou bývá buď minimum lidí nebo nikdo. Že jo, že lidi tady na malém městě v Mohelnici chodí, když mají odpolední, tak jdou ráno třeba hnedka na 7, na 8, na 9. A většinou třeba od těch 11 do 1 tady nebejvá fakt skoro nikdo, nebo říkám jeden, dva lidi. Jak je dobrý, semka v tuto dobu, když můžu, tak jsem v tuto dobu jít zacvičit. Jsem tady tak pěkně sám, ale to jsem semka donesl já, tady ty slevy na nebi, 10%. No, ale ještě mám čas, lupnu do sebe nakopávač, nejdřív v klidu, mám teďka z fitnessu na 07, mi přišel balíček, mám tam C4, to je jeden z mých nejoblíbenějších nakopávačů, který mi fakt šlape dobře a i dobře chutná. Takže si ještě v klidu dám nakopávač, chvilku sednu, ještě odepíšu na jeden e-mail a za tu půl hodinku se na to vrhnu. Že beďar, vole, jsem v pubertě. No, pohoda, lahoda, jahoda. Dneska mám silový trénink vrchní části těla, jinak já nevím, jestli to říkal, já mám teďka tréninky silový, jak kdyby vrchní část těla, spodní část těla, jedu 1+1, takže tam toho vždycky zvládnu hodně, je to fakt velká změna oproti kulturistickém tréninku, který jsem měl předtím, skoro rok jsem měl kulturistické tréninky předtím, každý měsíc jako jiný styl tréninku, ale ta kostra byla podobná. Kulturistický trénink, většinou split, jedna velká, jedna malá, nebo jedna velká, dvě malé partie. A teďka najednou jedu 1+1 silový trénink, takže projedu půlku svalu na těle. Je to jiný, ale o tom to je. A je to teďka pohodovější na jednu stranu. Na jednu stranu je to těžší, že musím hodně tlačit tu silu, která teďka, ne že by jako nebyla, ale vzhledem k těm MMA tréninkům, no musím do sebe práskat hodně sachru, no a jsem sotva na začátku, je to teďka pátý nebo šestý trénink už, to celkem letí, co to takhle má, takže, no, konec tlachání. Jdeme lupnout na kopavec, jsem teďka kurva sedal do auta, strhl jsem si strup tady zas, tady ten vrchní, piče, vole, furt něco, no. Furt něco. A mám po tréninku, vždycky se to snažím kolem té hodiny, dneska ten trénink trval nějak hodinu 10 minut, což je přijatelný, protože jsem projel úplně komplet celý vršek těla, čili začal jsem záda, mám bez mrtvoly, jak mě furt budou ty žebra, ale byly tam záda, pak prsa, ramena, bicák, tricák, břicho. Jo? Hodina 10, u každé partie, u velké 2 cviky, u malé 1 cvik, třeba 4-5 sérií do těžkých, pohoda a
teďka musím letět, vyzvednout balíček, přišel mi ten Evil Dead a Death Stranding artbook, takže to jdu vyzvednout a pak musím pracovně do Leštiny nebo kam, Lišnice, Leštiny, něco takového. Takže není čas ztrácet čas, jdeme něco dělat. Mimochodem na to, že mám 105-106 kg, tak jsem ještě furt jako dobře žil na tej. Vypadá to celkem přijatelně. Ve fitku, když to nenapumpuju, tak už začínám být bodník, ale to na ten zápas potřebuji. Mě tu váhu. No, já letím něco dělat zase. Na závěr tohoto vlogu, pátek odpoledne, byl jsem vyzvednout ten balík, zařídit nějakou tu práci v Lišnici, ještě nakoupit. To je taková prdel, jdeš prostě nakoupit, jo, tady vejce, co jsou ve slevě, 30 vajec. A ještě ne tak dávno, když bylo vejce ve slevě, tak bylo třeba za korunu 50, nebo třeba za 2 koruny. Teďka je ve slevě a stojí 3 koruny. Ve slevě 3 koruny. A to je život samozřejmě, no, to tak jako trpíme všetci tady tím. Inflace a tady těma blbostma, nechme to bejt. Hele, pojdu teďka natočit unboxing balíku, kde je... Bertiček dělá bordel. Balíku, kde je ten Evil Dead the Game a kniha Death Stranding Artbook. Dívej se, jak je to velký, vole, v čem to poslali. Kniha Death Stranding Artbook. Ale tady tohle video, ten unboxing už vyšel dávno, než vyjde tady tenhle vlog, jo? Čili pokud to někdo nějak to video přehlédnul nebo cokoliv, tak se na to můžete podívat zpět, bude se to asi jmenovat unboxing dvojtečka Evil Dead the Game a artbook Death Stranding nebo něco takového. Je to tak jenom, kdyby to někoho zajímalo, co tady v tom balíku je, tak říkám, takový unboxing video to už vyšlo dávno. Že to video natočím, teďka ho půjdu natočit a hnedka ho půjdu uploadovat a hnedka ho vydám. Je to aktuální v den, kdy právě vyšel Evil Dead the Game. Že ty strie jsou hrozný, že ty vole. No a to k tomuto vlogu teda ještě jednou všechno. Díky, že koukáte, dejte like, odběr a tyhle krávoviny a zase příště. Peace.